asi 1.30 ráno. Vyjíždíme na turnaj v K1. Co těžký, teď jsem se probudil. Hubl jsem hodně. Jedeme takhle brzo ráno, protože ten turnaj začíná v 8 a je to 5,5-6 hodin cesty, takže proto jedeme takhle brzo. No. Vidíte, že se mi už strašně těžce mluví, protože mám strašně sucho v puse. Zhazoval jsem nějakých 5 kg za ten týden, z 75 na 70. Ještě původně jsem měl nižší kategorii 67, ale jsme zjistili pár dní před turnajem, že vlastně 67 ani není, že tam do 65 to bych nedal. Že ještě dneska večer jsem zazval na vodě nějaký 2 kg, že mám sucho v puse a blbě se mi mluví. Asi už přijelo auto. A já jsem bral druhý místo. Já jsem na karate Kyokushinkai. Kyokushin? Jo? Kyokushinkai. Mám černý pás na tohle, pane. Ty vado, tak to je hodně já dobrý. Já už jsem měl dva. Ano. Tak to je náhodička, že takhle jedeme a... Ano, to je náhodička. Tak díky moc. Mějte já vám hezky. Děkuju. Časem ještě potkáme a... Ano, hodně šest. Děkuju moc. Mějte se já hezky. Já děkuju. Díky. Čau. Čau. Jednou za čas se potká takhle v Taxi 5. Někdo takovýhle ještě náhodička, že dělá bojový sporty. Teď už tady čekáme před autem. A Láďu přijde za chvilku nejspíš. Kolik je? 1.48. To je takový dobrý pocit. Vidí dostatně lidi, jak pijou a užívají si večírky a tohle. A vy víte, že děláte něco pro sebe, pro své zdraví, pro své jméno, prostě pro svou čest. Děláte tvrdý sport a o tom to je. Samozřejmě občas je taky dobrý si užít, ale je to taková dobrá motivace. Ještě v kort takovouhle hodinu, ale jsem docela chillej na to, že je takhle brzo ráno. A tak to je tím stresem a vším možným. Už tam chci být zvážený, ať si můžu pořádně najíst něčeho dobrýho. Hladě mi napsal momentík a už tady čekám asi 15 minut. Už mi to přestává bavit, ale na mě taky kamarádi většinou čekají, takže je to asi to karma. Hladě už nám jde. Ty vole, co to neseš? Ty vole, se stěhuju. Tak stěhuješ? Jdu pročář a nezdu ještě, ty vole. Ty vole. Zdar. Čus. Čau. Proč jsi to vůbec do kufru? Já nevím, pa. Hlavně počkej, vole, až ucítíš sám sebe, až to otevřu. To je nechutný, vole, já vím, sorry. Já jsem tam viděl ty bandáže, které jsou tak dva týdny nepraný, pa. Ty vole, nemám klíče, ty vole. Hovno. Au, nepraš. Ty si čuchnu. Praš. Sám sebe necítíš, víš co? Jsi až prděl. Já to fakt necítím, vole. Bláznem. Budeš držet tak, jak jsem cestoval? Tematická hudba a jede, vole. Jeli, vole. Hrdnostoj. Prda. Může schovat, ne? Dálka ještě. První kontakt. Okamžitě. Zjebání. Že tady nemáme co dělat. Rozbitej, ty vole. Já taky. Ale jsem spolu, fakt si někoho došli. Jak po nás vyjel. Hej, stop. Tam nesmíte. To nesmíte. Stali jsme nějaký odznáčky na ruku. Potom, co nás tady trošku zjebali a jdeme se zvážit a podívám se na rozpisy ještě. Už jsme dorazili na místo a zjistil jsem po tom zhazování po všem, že organizátor mě z neznámých důvodů hodil do 75-ky. Vůbec nevím proč, takže budu ve stejné kategorii jak Láďa. Jediný, co mě sere na tomhle všem, je, že budu muset mlátit ve finále tohle tlusťocha. So, now the fights begin. Please take your equipment. We start in 5 minutes. Říká, jak to tady vypadá, je to tady fakt strašně zvláštní organizace, vůbec nám nebyli schopni popsat, jakoby, jak to tady probíhá. Tady byly ukázané vždycky kategorie a počet fighterů, s tím, že se odejde celá kategorie, tam jsou tři fightery, to jsou dva zápasy a že dva půjdou spolu a pak jeden zápas mezi tím pauza, prostě absolutně nechápem, jak to funguje. Tak jak jsme to pochopili, by to znamenalo, že tady bude zápasit Láďa, tady půjde jeden zápas mezi náma, pak budu zápasit já, Láďa mi bude koučovat, tady tenhle zápas nebude. Takže hnedka potom půjde zase Láďa,
a hnedka vyleze z ringu a odkoučuje mě, pokud teda vyhrajeme. A pak už jsme byli spolu ve finále, což je taky pěkně. A nic. Dělá, jo. V finále nepůjdeme, co? V finále nepůjdeme určitě. Serem na to. Jo. Ze stejného klubu trénujeme spolu každý den, aby jsme spolu zápasili. Ještě k tomu by nás neměl kdo odkoučovat. Ještě bez vlastně, pauzy, ty vole. Přesně, my jsme tam spolu šli. Vlastně, abych ho dokaučoval, Láďa mě dokaučoval a šel by do ringu proti mě. To je trošku divný, ne? To je docela jako hezký. Rakušáci mají asi dost peněz. Ale... Co se týče organizace, tak je to absolutně nulový, jakoby. Co se tady tak díváme. Je to bída. Je to bída. Je to bída, jak říká Láďa. Takže... Se budeme asi zase stoupnout dovnitř, podívat se, co se tam všechno děje. Nic, to ti řeknu rovnou. Počkáme na fighty, rozštípem jim držky a jdem do prdela. Teda pryč. Ve mně to něco dělá, tak jsme šli najít do auta. Láďa chystá... Chystá své zbraně. V ringu. Jdeme zápasit. Come and get some hunts. Fuck with me and get some money. They'll make it disappear. They've a copper feel. Tak, my už tady stojíme. Máme to za sebou. Pocity jsou neskutečný. Všechny ty věci, které se staly. Oba bereme první místo. Ukaž to. Já to tady nemám. To mám tady. Zlatka. Stávali jsme v jednu ráno. Pět a půl hodiny cesty. Strašně moc problémů s organizací. Hodili mě ze 70 do 85, Láďa je normálně taky 67, jak já. A vyhráli jsme 75 divizi. V finále bychom šli proti sobě a to jsme řekli, že nepůjdeme, takže bereme jakoby já první místo za 75 kg a Vilda za 70. A nebo 75, to je úplně jedno, prostě máme po první místo. Jako ten zápas, samozřejmě jsme týmoví kolegové, tak proto jsme ho nešli. A
druhá věc je, že bychom ani neměli vlastně, ty zápasy byly tak, že Láďa měl zápas čtvrtfinále, hnedka po něm jsem šel já, takže Láďa se svlíkl a šel mi do rohu dělat trenéra. Hnedka po tom zápase jsem šel dělat já trenéra jemu a hnedka po tom zápase zase on dělal trenéra mě, takže my jsme se koučovali navzájem. A finále bylo, že vlastně ani neměl ani jeden zápas jakoby pauzu a rovnou jsme šli oba dva do ringu, že jsme řekli, že ne. Teda a ještě k tomu, co bychom tam dělali, nás by neměl kdo odkaučovat a hlavně jsme týmoví parťáci a prostě v týmech se takhle nezápasí. Takže tak no, ale byla to sranda, já jsem doufal, že druhý zápas, jak šel Láďa semifinále, že nevyhraje kávu, abych nemusel do toho ringu hnedka, protože jsem byl fakt docela unavený. Díky tatovi, který to tady všechno natočil, hlavní kameraman jíst, hrdej, pyšnej táta. Tak jedem domů, ne? Zhruba před 20 hodinama jsem z tohohle místa odjížděl z Taxify, s ničím, teď se vracíme. A jsme dva mezinárodní šampioni Rakouska. A já jsem ten taxikář teďko. Že fajný, pěkný místečko tady a jde se spát, ne? No limit, I'm a fucking soldier. Ay, always lit, yeah, I'm never sober. It's for 3 days in a row, y'all bitch coming over.